Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas. Dneska si ukážeme zbraň od čínské firmy SPA. Už jsme si jednou představovali, protože ta zbraň vyšla jako novinka v roce 2019, kdy nás čínský výrobce SPA zaplavil vícero novinkami. Ale teď se k ní vrátíme, protože stále je tato zbraň velice zajímavá. I po několika letech se dobře prodává. Za nás je už perfektně odzkoušená, nemá tolik mušek nebo chyb a tím pádem ji rádi prodáváme. Pojďme se na ní podívat více zblízka. Je to zbraň, nebo tento výrobce vlastně přišel za mě, aspoň já si myslím, že to tak bylo, opravdu jako první s tím, že měl kartuši vzduchovou kolem hlavně. V minulém roce s tím přišla jako s velkou novinkou švédská firma FX u svého modelu DRS, ale můžete vidět, že tato zbraň už je z roku 2019 a už tuto vychytávku měla, takže opravdu to novinkou není a firma FX nepřišla s ničím převratným, když to takhle řeknu, akorát to použila poprvé ve svých zbraních, což je pravda. Zde teda vidíme kartuši, která má objem 300 kubických centimetrů, což je dostačující, uvnitř je umístěná hlaveň, na konci je vestavěný tlumič, to znamená, už ten výstřel je opravdu dost tlumený a nemusíte mít strach, že byste rušili sousedy, kdybyste stříleli na zahradě. Každá zbraň je vybavená jednorannou redukcí, po případě zásobníkem, takže si můžete volit, zda chcete přesnou terčovou střelbu, nebo zda chcete střílet na zásobník a rychleji vlastně střílet. Na spodní straně vidíte dva manometry. Jeden ten ukazuje tlak v kartuši a druhý ukazuje tlak na regulátoru. Pozitivem této zbraně, která stojí necelých 15 000, je to, že má regulovatelný regulátor. Je to jednoduché, je to z této spodní strany vlastně klíčem nebo šroubem. Je zde taky regulovatelná pružina ze zadní strany zbraně, ale myslím si, že v ráži 635 my si to ještě určitě přeměříme, ale ten výkon je udávaný někde kolem 40 joulů, což je za mě dostatečné. Samozřejmě asi to jde zvednout, ale ideální je to nechat v tom setupu, v kterém to dělá výrobce. Tato zbraň tím, že má tu kartuši vlastně kolem hlavně, tak je strašně lehká, váží pouze 2800 gramů, to znamená necelé 3 kg. Celková délka je 1145 mm, což je na dlouhou zbraň, si myslím, tak akurát. A délka hlavně je 610 mm. Já říkám, že na přesnou střelbu je důležité mít hlaveň někde kolem 500 až 700 mm. Je to ideální pro ty vyšší výkony. Samozřejmě i z kratší hlavní se dá docílit jako perfektního soustřelu, ale kolem těch 500 mm je ideál. Nabíjí se zadním závěrem, takže nemá v podstatě klasický takový ten pákový mechanismus. Je to trošku obtížnější, zase lidi, co jsou zvyklí na palné zbraně, tak jim tento klasický závěr vyhovuje a jsou na něj zvyklí. Co bych ještě řekl, vždycky tato zbraň není vybavena vlastně klasickými mířidly, takže si potřebujete zakoupit puškohled, aspoň nějaký základní, protože ta zbraň tím, že to je PCPčko, tak to nekope, nemusíte mít strach, že by se ten puškohled poničil. A takovým specifikem nebo zvláštností v dnešní době je, že ta zbraň je vybavená 11 mm rybinou, na kterou musíte umístit klasické montáže, například ocelové z naší nabídky, anebo hliníkové, úplně ty základní. Jenom ať víte, že tam není 22 Rizlišta, ale je tam 11 mm rybina. Co dále ještě říct k této zbrani? Je vybavena pěknou bukovou pažbou, je to takový základ, ale já proti tomu nic nemám, určitě se příjemně drží. Zde je zdrsnění, laserem udělané, i na gripu vlastně je zdrsnění, takže se dobře drží. Je to taková ta klasická pažba, nemá to pistolový grip, kolmí, ale spíše ze šikma, takže taková ta klasika. Na konci gumová bodka, která vám hezky zapadne do ramena a trošku vám tu střelbu zpříjemní. Určitě si ukážeme ještě nějaké testy. Já vždycky říkám, že u zbraní za 15 000 nebo do 15 000, v podstatě v dnešní době i do 20 000, to jsou buď čínské zbraně nebo turecké, sem tam nějaké gamo, ale většinou to jde opravdu z Turecka a z Číny. A značka SPA se vyznačuje tím, že už je na trhu celkem dlouhou dobu, že vyrábí zbraně například i pro německého výrobce Diana. A opravdu se o kvalitu zpracování nemusíte bát. Ta kvalita je za mě někdy i vyšší než u těch Turků.
A já prostě se značkou SPA nemám vůbec žádný problém a vřele ji doporučuji. Potom si zkusíme ještě střelbu na nějakou přesnost a změříme si v podstatě výkon té zbraně, aby jsme věděli, co ta zbraň dokáže. Tak vzali jsme si na naší střelnici zbraň od firmy SPA M30. Dneska budeme střílet na 20 metrů jenom na vnitřní střelnici. Spíše je to o tom, že si přeměříme konzistenci ústěvé rychlosti, jaký je výkon u té zbraně a podíváme se trošku i na přesnost, ale v případě přesnosti asi by bylo potom užitečné tu zbraň vzít na naši další střelnici na 50 metrovou. Co se týká střeliva, používáme klasické JSB Match, JSB King v ráži 25, je to ve váze 1,645 gramů, tak uvidíme, co s tím dokáže. Náš technik nebo servisní technik mi to neulehčil, protože nám dal na zbraň nízkou montáž, takže se tam nedostanu s klasickým zásobníkem, který se tam dává vrchní stranou. Opravdu, když budete mít tuto zbraň, tak si k tomu kupte i vysoké montáže, abyste tam dokázali dát zásobník. Já se teďka budu trošku mordovat s jednorannou redukcí, takže to určitě nebude rychlopalba. Pojďme na to. Je opravdu důležité si na to najít nějaký grif, jak to tam dávat. Protože když máte trošku větší prsty, tak do té jednoranné redukce se těžko dostává, ale zase je to jenom o tom si najít ten způsob, jak to tam dávat a pak už to jde celkem rychle. Zase víte, že je to pouze na přesnou terčovou střelbu, jinak můžete používat ten zásobník. Pokud na vás někdo nenachystá pásty jako na mě, to znamená, že vám tam dá nízké montáže. Nabíjení jde krásně. Ten klasický pákový mechanismus, já ho mám rád. On sice není tak rychlý jako prostě teďka ty nové mechanismy s tou klíčkou, ale zase ten chod je přesný a je to hodně podobné klasickým zbraním. Vidíme, že ten výkon se pohybuje kolem 50 joulů. Nedoporučuji tam dávat těžší ty diabolky, toto jsou 1,645, které pro tento výkon jsou dostačující na vzdálenost 50 metrů úplně v pohodě. Vidíme, že ústěvá rychlost je tam opravdu konstantní. Pohybujeme se 51,9 a nejnižší bylo 50,1. Ale to mohl být nějaký ústřel, teď máme 52,4. Ono, ta zbraň si ze začátku vždycky sedá. To už jsem říkal v několika videích. Několikrát tam lidi v komentářích. A teď se mi stalo, co se nemělo stát. Otočila se mi diabolka. To teď bych toho... Tak, zkusíme. Jak jsem říkal, ta zbraň si sedá vždycky. Hlaveň je vždycky od výrobce dost naolejovaná, vyžaduje to, nebo lepší je si tu hlaveň vyčistit. Ale my tím, že to chceme testovat tak, jak to přijde vám, tak to v podstatě vybalíme z krabice a dáme to, jenom tam dáme optiku a jdeme střílet. Pro mě ty jednoranné redukce tady z toho typu úplně nejsou. Já když mám na zbraní jednorannou redukci, tak radši výklopnou. Pro spoustu zbraní se tyto redukce dají i vytisknout na 3D tiskárně. Není to problém. A ta manipulace je potom daleko snadnější. Tak, dejme ještě 1-2 výstřely. Tak, ještě jeden. Jo, a vidíte, že už jsem si našel trošku způsob, jak to tam dávat. Tak, máme dostříleno. Takže zbraň M30 od firmy SPA v ráži 6,35.
můžeme se podívat, co to udělalo. Zde máme nějakých 10 výstřelů, zase je to na můj prst. Já vždycky říkám, je to spíš 2korunová mince, ale pod 5korunovou minci schováte cokoliv. Bylo to bez jakéhokoliv výběru střeliva, které je vhodné pro tu danou hlaveň. A taky vlastně jsme nečistili hlaveň, tak jak jsem již říkal, je to vybalené z krabice. Takže za mě přesnost super. Konzistence úsťové rychlosti taky je perfektní. A když si řeknu, že ta zbraň stojí 14 990 v porovnání s tím, co stojí FX, a nabízí v podstatě podobné věci, neříkám úplně stejné, ale podobné věci a byli s tím na trhu jako první, tak bych se jí vůbec nebál. Já ji za mě můžu doporučit. Pro mě nevýhoda je nandávání zásobníku horní stranou. Určitě ta kvalita zpracování je trošku nižší než u FXa. To se nedá srovnávat, to nebudu říkat, ale zase ta kvalita zpracování vzhledem k té ceně je podle mě dobrá. Takže já mám výrobky firmy SPA rád, to jste určitě na těch videích poznali a za mě to nabízí prostě kvalitu za danou cenu.